Zdravíčko, dámy a pánové, vítám vás všechny zpět u mého let's play. Jak vidíte, Max je připravený před svým autíčkem na další akci. A čeho jste si možná taky ještě všimli, je, že mé auto vypadá trošičku jinak. A jestli si dobře pamatujete, ke konci té příběhové mise minulé mi bylo řečeno, že potřebuji vylepšit auto, abych se mohl zúčastnit těch závodů v Gastownu. No a já jsem si nejdřív teda myslel, protože jakoby hra mi to neukazovala sama od sebe, co konkrétně potřebuji vylepšit, tak jsem si říkal, no tak samozřejmě asi motor, on mluvil o tom, že je potřeba rychlých aut, tak jsem tak různě brouzdal po mapě, jenom jsem se snažil získat trochu šrotu a zničit nějaké strašáky a podobně, odemknout si nějaké vylepšení, a jak vás tím nenudím, tak jsem to dělal mimo video. No a získal jsem i nové zbarvení, protože jsem sundal jeden top dog tábor. No a potom jsem zjistil, potom co jsem zemřel, protože jsem jednou zemřel, tak jsem zjistil, že mám konkrétní úkol. A protože jak jsem zemřel, tak se mi najednou ten quest, který musím splnit a co konkrétně mám udělat, objevil. Předtím jsem to tam neměl, ani když jsem dal mapku, když většinou, když dáte mapku tab, tak tady nahoře ten quest vidíte, co máte udělat, a to tam předtím nebylo. Nevím, jestli to byla nějaká chybička, ale potom, co jsem zemřel, tak se mi to ukázalo. No a bylo mi řečeno, že budu potřebovat nového archanděla. Jmenuje se Speed Demon. On o tom, jakoby rychlý démon, nebo prostě něco na ten způsob. A on o tom mluvil, ten pořadatel těch závodů, že prostě potřebuju Speed Demona. A já jsem to tehda bral jako, že prostě potřebuju rychlé auto. Ale on tím myslel konkrétní typ auta. Ten Speed Demon je název toho archanděla, který je potřeba. No a já už pro ní mám tedy vše potřebné. Tedy nemám vše potřebné. Ještě potřebuju speciální výfuk za 600 šrotu, ale to není problém. Jak vidíte, wow, boční výfuk, zajímavé. Každopádně teda připraven k tomu, aby se udělal. Nevypadá úplně špatně, ale moje auto se mi líbí teda víc. Každopádně se teda vytvořil Speed Demona. No a ten bude potřeba k tomu. To je blbé, ale cítíš ho? Já myslím, že by neměl být problém si k tomu vzít i něco lepšího. 900, nitro lepší, maximální nitro. Tak to je, myslím, za těch 600, to by byla šílenost to nevzít. To je prostě šílenost. No a co se týče nějakého... Vzhledem k tomu, že to má být na závody vyloženě, tak bych mohl zvolit nějaký kompromis asi, a to... I když... Já to nechám tak asi, já to nechám tak. Ono je to vyloženě dělané, ale to je zvláštní, vzhledem k tomu, že tam má mít nějakého bojovníka. Já myslím, že to nebudou jen tak závody jako závody, že to bude prostě stejně drsné i tak. Takže bych měl mít nějakou ochranu, no ale kdo ví, uvidíme. Při nejhorším ty součástky všechny mám, můžu si to kdykoliv upravit, dopravit. Takže nechám to tak, jak to hra po mně chce, až na ten motor, který jsem teda zlepšil. Zajímavé. Tak. OK. Dobře, takže opravdu nemůžu mít lepší motor, musím mít prostě horší auto, protože ta hra prostě chce, abych měl Speed Demona s horším motorem. Nevím, no. Občas to nechápu, moc to nedává smysl. Pochybuju, že by tam měli v tom závodu nějaké restrikce na speciální součástky, které můžete použít. Tam by to bylo asi dost volné, ty pravidla. No ale prostě hra to pro mě chce, musím vyhrát i s horším autem. Tak serena věc. Naserám. Hnedka o trochu testnu. A co hlavně chci testnout, kde to nitro. Wow.
tady těm babečkům bych měl zdrnout, protože to auto opravdu není děláno na nějaké souboje. Tak a teď se musím podívat, kde vlastně byl, musím přímo do Gastownu? Ne, já ještě musím... Jo, já nejdřív musím vyhrát ten závod pro toho blbouna. Abych smazal dluh té bojovnice, kterou mám teprve narekrutovat na závody do Gastownu. Takže tam si myslím, že v Gastownu už asi budu muset přehodit potom tu výbavu na něco odolnějšího. No. Tak co teďka říkáš, kde jsi? Kde se schoval? A už je nahoře. Minule nahoře nebyl. Tak. Tady tohle je ten, ano, Speed Demon, jasně. Tady máme zelenou tečku, což značí, že to je můj úkol. Tak jsem zvědavý. Abych získal token, potřebuju čas 248. To by nemuselo být až tak extrémně problematické, ale uvidím. Nechci říkat hop, dokud jsem nepřeskočil. Podle mě sejmou a zmasakrujou a skončím v první zatáčce. Hmm. Tak oni jsou obrnění a já... Aha, navíc oni nemají speed demony, já myslím, že to je prostě omezené na speed demony. No a jak vidím, tak... se nic nemění v tom, že prostě soupeřům nejde o nic jiného, než jenom vás sejmout. Vůbec jim nejde o to vyhrát ten závod. Ale to AIčko je nastavené tak, že prostě, no a je to v prdeli, takže a restart nejde dát, protože to není závodní hra, kde by s něčím takovým počítali. No hold, bude menší střih a budu to muset zkusit znova, nedá se nic dělat. Vypadní. Jo, jednoho, dva ještě předjedu, ale ten zbytek už ujel tak zásadně, že tam nebude sebe menší šance to dojet. Na to, že to auto mám lehké a mělo by být údajně podle těch statistik mnohem ovládatelnější, tak se mi to ani nezdá teda. Jsem trošku riskl. Kam se jede? Myslím, že je úplně špatně. Tak teď se ukáže, jak je na to moje autíčko. Teď se ukáže úplně hovno, ale možná, že když to stříhnu tudy... No, tak už stejně nemám šanci. To je prostě největší problém, co v těch závodech v tom Mad Maxovi mám. Aha, jasně. Absolutně není nijak značené, kam máte jet, jak a kam máte jet. Protože... Nevím, prostě nevím, no. Musím to projet tudma, ale asi to nepůjde, je tady zastraný šutr. Nevím, jo, prostě ty checkpointy mezi sebou jsou tak daleko, že nemáte naprostou šanci někde vidět ten... Nemáte šanci vidět prostě ten kous, což je jediný takový ukazatel toho, kde asi by se ten další checkpoint měl nacházet. No, super. Kdybych věděl dříve, že stačí ten vstupní závod ukončit, takže se prostě rozšrotujete. Já myslím, že prostě auto bude rozšrotované, že budu muset zpátky zajet na start závodu, znovu se tam přihlásit, znovu to udělat. Takže to je super, že to jde udělat takhle, příště se rozstračkuju okamžitě, protože ty závody jsou opravdu stupidní. My, jakoby tady v téhle hře jsou stupidní, alespoň já je jako stupidní považuji. A jediná šance, jak se dostat pořádku do cíle, je buď mít brutálně hodně štěstí, a nebo ten závod jet pětkrát a naučit se tu trať nazpaměť, protože nemáte šanci vědět, kam vede. Nemáte šanci vědět, kam vede. Ano, tady je to zatím jednoduché, protože tady je jenom jedna cesta, ale v okamžiku, když se dostanete do nějakého místa, kde se to rozvětvuje,
tak jste totálně v prdeli. Jo? A... Jo, tady je druhá úplně stupidní věc. AIčko zhovadile udělané, opravdu jim vůbec nejde o nějaký závod, prostě jediné, o co jim jde, je sešrotovat. Samozřejmě, jsou to nebezpečné závody, beru to třeba teď, ale jsou to nebezpečné závody, ale pořád jde o závody. Cíl je dojet první. To znamená, že oni by se měli snažit o to dojet první. Ano, když mají možnost a můžou vás sešrotovat, proč ne? Samozřejmě taky bych to dělal a je to naprosto logické, že to tak je, ale ne za cenu toho, že oni úplně vyjedou ztratě prostě, aby mě sešrotovali a připraví se tím o vedení v závodě, nebo o dobrou pozici, nebo vůbec o možnost výhry, jo? Takže naprostá šílenost. Tady vidím ten kouř a potom tam někde v dálce vpravo, ale jak se tam dostat, to vážně nevím. Tady je ještě nějaký kouř, ale to je ten tábor podle mě, nevím. Budu se držet, nevím, tady možná. A prý, že to auto má být ovladatelnější, ano, to je, auto je velice ovladatelné. Tady. Už jsou mi v patách. Tady máme další checkpoint. Wow. Zdá se, že tam by mohl být snad i cíl, ale otázka, jak daleko to ještě je a kolik checkpointů budu muset projet a kudy mám budu muset jet. Žádný kouř nikde nevidím žádný kouř, takže mám pocit, že jedu úplně špatně. A navíc mám před sebou konvoj asi, nebo co? Že by tady? Nevím. Je to možné. Ale spíš tomu nevěřím, spíš jedu někde úplně to zadku. Že bych jel dobře? Nevěřím. Ha. Dobrá, úkol splněn. Bohužel nemám Griffa token, protože jsem vzal stupidní a špatný čas. A jistě, samozřejmě. Každopádně. Jsi zpátky svůj Vagrum opus. Ty prosím tě opravuj. Tak teď potřebuju Tenderloin, teda tu bojovnici. Už teda můžu. Já se teda podívám do té garáže, co teda se tam dá teďka konečně změnit. Cože? To je šílenost. To je blbost. Jak to mám teď zvrátit zpátky, no? Takže já si musím dát... Tady? Jo, mimochodem, dneska mi do mailu přišlo, protože když jsem tu hru předobjednával, tak mělo údajně k tomu být Reaper DLCčko, prostě nějaké auto, nevím jestli auto nebo karoserie. A prostě nebylo to, četl jsem prostě na Steamu v diskuzích, prostě, že to prostě nějak nebylo dostupné v tu dobu vydání. A dneska jsem ve spam koši v e-mailu objevil jakoby e-mail, že teda dodatečně mám ten kód k tomu DLCčku, tak... tak bych ho mohl příště zkusit aktivovat. Úplně jsem na to zapomněl předtím, než jsem spouštěl hru. Tak se na to potom podívám. Každopádně... já už ani nevím, který ten... Shovelface jsem měl, myslím. Jo, Shovelface jsem měl, OK. A tady si teda dám... Ne. Mám odemčený tenhle. 900, ale... Je potřebný, jako je to výrazný rozdíl, no ale 900, já se podívám nejdřív, co ostatního je k dispozici, tohle potřebuji určitě, čím, co je zvláštní, no, že jakoby ta auto se nedá nějak líp obrnit, prostě ten nárůst ten procentuální nárůst toho obrnění v těch jednotlivých upgradech je strašně maličký oproti tomu, jak hodně narůstají některé jiné statistiky u jiných součástek, no ale motor samozřejmě nejlepší.
Výfuk mám nejlepší. Nejlepší, který v tuto chvíli můžu mít. Tak na písku, vzhledem k tomu, že na písku jezdím nejčastěji, tak asi ten písek by byl vhodný. Tlumiče, no, tak ty budou potřeba. A ty dokonce mám, takže to je fajn. Počkat, tak to, že se mi zhoršilo... Aha, mě se nezhoršila obzvratelnost, ona se mi zlepšila. Nitro tedy mám, to nejlepší. Ty ostny si dám, ty, které mám, další nepotřebuju. Tady nebudu teďka utrácet za ty bodce. Aha. Nepotřebuju vylepšit sniperku. Za to harpunu tu mám na čtvrtém levelu a potřebuju pátý, nebo čím výše, tím lépe. To mám odemčené, nechci za to utrácet. Nemám odemčeno, nepotřebuju. Barvu mám, kterou chci, ornamenty mám nastaveny. No takže mi zbývají nějaké peníze, tak se podívám, jaké tady mám upgradey u Maxe. 185 beru. To už budu zabiják, wow, sledujte ty ruce. Mám i novou vestu. Za 175 beru. Wow, vypadá dobře. Ty nalokětníky nějaké ochranné. Beru. Skoro nejlepší. Teda dost obrněný. Mám tady nové... A co tady je nového? Aha, to už teďka jsou jenom všechny ty různé kombinace. Teďka je jakoby ta válečná barva s brýlema a ta olejová skvrna s brýlema a podobně, takže to nechám takhle. A nové skilly. Nepotřebuju. Takže spíše se zaměříme na auto. Chtěl jsem teda... Nemůžu. Takže chtěl jsem tady tohle. A pořádně budu rozrážet. OK. A nechtěl jsem to ukončit. Chtěl jsem se teda podívat ještě, co by se tady dalo vyřídit, vyřešit. Tak ještě teda ty pneu. No a jsem naprosto bez šrotu. Ta akcelerace není dobrá, a to auto je pomalé, i když jsem dal vylepší motor, jenomže ta váha všech těch ostatních komponent je taková, že jsem teda výrazně na tom špatně. No nevadí, vracíme se tady, no a jdeme si pro Tenderloin. Teda, pokud přestane fetovat, jinak ji neberu. Asi by nebylo dobré, kdyby byla světována zrovna během závodu, která... Tak asi můžu rovnou za ní, si myslím. Nemusím už přes prostředníka, dluh je smazán. Tak stávej. Your debt is paid. Yes, a man of your word. No, give a girl a moment to clear her head. I've been fuming for days. Vidím. No, tak nevím, jestli to je úplně dobrý výběr. Jsem připravený vstoupit do závodu v Gastownu. Pokud to zahraju dobře, Big Chief bude brzy můj. Tím asi myslí Skrotuse, samotného. A Hope má pro mě novou Wasteland misi. Hope je ta otrokyně, myslím, v Gastownu. Tak, každopádně teď už asi mám jít do Gastownu přímo? Na ty závody? Jasně, mám opravdu upgradeované všechno, co potřebuju. Takže můžeme směle do Gastownu. Jsem zvědav teda hlavně na to, co se sebou udělá Tenderloin, jestli bude schopná něčeho vůbec. Not sure I get the point of the fighter. Oh, but you will. My black fingers in big form leave me out. I've not the skill for the kill. It'll be just you and Tenderloin. Dobře. Jindří si to hlavním zau.
co pro mě má za misi další. Ano, našel jsem. The things were there, as you said. Why'd you tell me? It's just where I'm from, you trust your gut ropes on people. And where is that? I came from the south, with the Riders. Ended up in Gastown. Became the property of Dr. D when that time came. Then the Wasteland War was upon us. After many battles, Dr. D's hordes were bested. His tribe scattered. Most killed. The leaders all dead. The remains of one of their greatest still lies buried out there. So? Buried with him are all his worldly possessions, including his war machine. I will show you where the tomb lies. Do with this what you will. As I said, I have a feeling about you. Dobrá. Když myslíš, tak děkuji. Tomb of the Rider. Mám najít tu hrobku a získat vozidlo, které s ním bylo pohřbeno. No okej, to není moc zajímavé a ty cizí vozidla sice přidávám občas do sbírky, ale jsou mi k ničemu, protože nepoužívám. Používám pouze svůj Magnum Opus. Ale co spíš teď potřebuju, je zajít si nahoru. A přihlásit se teda už konečně na ten závod, který bude mou smrtí, protože s tímhle mým pomalým šrotem to asi nebude ono. Tam bude to chtít asi odhodit to brnění a doufat, že to přežiju bez brnění, abych byl rychlejší. A nebo je všechny se šrotovat hnedka na startu a pak dojet sám. Wow. No jako zvedově si myslím, že nevypadám špatně. To autíčko musí budit respekt. Ale jinak, tam si nejsem jist. A, světýlka svítí. Gastowners, wastelanders, lowly specks, and big weeks alike. Behold, what treasure is bestowed upon us from above! No. Show me, Judah. A sakra. Glass of fresh and delish fixin for our piping hot mixin. The teasing, the pleasing. Ho? The concubine. Ho! Co ta tady dělá? Aha, okay. And yet, all these riches still have but one keeper. Champion. Our beloved champion, Stagdo! Yes. Tebe si rád podám. Tak co, bude se závodit? Nebo ne? But alas, a champion's fortune. And his life can be fleeting. But tonight there shall be a reckoning. For your benefit and his own. A daring warrior has issued a challenge. A sakra. Co to má být, nějaká bomba? Aha, jo, díky. He vowed to snatch the crown, the core, and the concubine from our champion. I give you Mighty Boy. Super, tak s tímhle jsem určitě nesouhlasil. It is time to let the people know and the blood flow. Super. Fuh. He rides big, and that cart has fight. What we got? Got the old thunder tip pole, big hunger ammo. So much. That's gonna be enough. Will be. You just pick the targets, little boy.
A jedem. A jedem. Jeden soupeř dole. Dobré, druhý soupeř dole. Takhle se závodí nejlépe. Vypadí. Myslím, že tam se ta cesta trochu rozdvojovala. Myslím, že tam se... Dobře, nebo počkat, já můžu i za sebe mířit, takže... A navíc jsem se netrefil, mám takový divný pocit. Vypadni, vypadni a najednal jsem na nějaké výbušniny, nebo co to bylo, pozor, teďka mám šanci. Dostal zásah. Mám pocit, že teď mě budou otravovat jeho kreténi. A ježíš. Auto už trochu protestuje. Vůbec netuším, kudy se jede. Mapka mi to neukazuje, takže musím prostě vyloženě jenom sledovat cestu. A doufat, že... To je pruser, to je pruser. To auto je strašně těžko ovladatelné na klávesnici a... Jo, tady stačí fakt nějaká maličkost a... Zastavíte se o něco a... Je to víte kde, prdeli. Běž pryč. Táhni. Já jsem to věděl. A je po závodě. Nejenom, že mám seštrotované auto totálně. Já strašně se mi ta hra líbí v tom upgradeování toho auta. V tom, jak si ho můžete opravdu skvěle vylepšovat a zajímavě vylepšovat. Ale co mi na tom vadí, a to šíleně, je jakoby ty ochranné prvky. Já je mám skoro na maximální úrovni a to auto je jak porcelán. To auto je jak z porcelánu. Vám stačí, že vás někdo dvakrát škrábne, lízne a to auto je seštrotované. Zatímco všichni ostatní mají x vrstev nějakého brnění, které musíte rozstřílet raketama vůbec, abyste alespoň něco jim mohli udělat. Nevím, nevím, no, tohle mi na tom trošku vadí. Každopádně druhý pokus doufám, že bude trochu lepší teda. Já jsem věděl, že s tím budou problémy, no, ale... Tady to není vůbec o rychlosti, vůbec to není o rychlosti, tady je o tom vydržet co nejdéle, protože... Viděli jste, že je to auto... Ten Big Chief, že nebyl rychlý, že jsem se ho celou dobu držel v pohodě, pokud jsem bohužel někde... Ježiš, to budu muset pokaždé protrpět v úvodní sekvenci. Asi jo. No, samozřejmě, že mi vletí do cesty. Problém je, že tady pořád nové a nové auta vyskakují, takže v podstatě nemá smysl nějak ani je ničit. A prostě musíte se snažit za každou cenu sundat jeho. A opět je po závodě. A prostě tady na té klávesnici do něčeho nevpálit. V takhle úzkých koridorech a cestičkách, kde tu čouhají všelijaké bariéry a ploty a všechno možné, to je skoro nemožné. Ještě po vás hážou bomby a mluví co všechno, což vás rozhodí. No, opět na stejném místě jako minule, jsem se prostě rozkýval. Tak myslím, že tady asi má hra končí. Cool, let's play. Hleda, že bych zkusil zprovoznit gamepad, protože analogem se to bude určitě řídit 100% mnohem lépe. Prostě můžete si plynule zatáčet, jak chcete.
a ne se prát s klávesnicí. Vypadni. No zbytečně ničilo to auto, když jsem mohl zkusit už zaútočit přímo na něj. Nestarej se o plamen, ty starej se o to, aby zmířila na to dodačka. Hnedka co vyjedu z zatáčky, tak se pokusím zamířit a ne, nemůžu, protože... Tyhle, ta zatáčka je tak dlouhá. Teď! Hra, ještě jedna, dvě rány. A je po něm. Je po něm. A teď už asi jenom dojet do cíle. Ani nemusím dojet do cíle. Wow. Díky, Tenderloin. Já myslím, že pro mě mají stejně ještě něco připravené. Oni mě odpoutali? Tak to jsem nečekal. Když není svetovaná, tak to bude pruser. A jeden zásah, fajn. Teď byla příležitost k úderu. No je strašně těžké odhadnout, kdy se dá zaútočit a kdy ne, protože ona má pořád na sobě tu lepku. To znamená, že to je nekrytelný úder. A vůbec ji neubírám těma. No, to už bylo lepší. Zadu. Cylinder. OK, tak ne. Teď jsem měl možnost vykrýt, a jenom, že to jsem byl úplně jinde. OK, a jsem... Bohužel, jakmile se Max zasekne v té animaci, tak už nemáte šanci to přerušit, ten řetěz, takže ona mě pak rozseká vždycky. Tak tohle mnohem těžší než nějací ti bosové, se kterými jsem bojoval předtím, protože tady vlastně nemůžu nic dělat, tady můžu... Dobře, teď jsem mohl vykrýt, ale to bylo poprvé za celou dobu. To jsem byl nějak blízko k tomu. Protože jak jste si mohli všimnout, většinou tam ten kryt naskočí, když jsem úplně na druhém konci republiky. Uvozovka. Což je problém. Teď tam opět tam možnost byla, ale... Místo toho jsem jí alespoň naštěstí sejmul s tím silným útokem, takže... Nějaký užitek z toho bylo. Jsem zvědavý, jestli jí sundám jen tak náhodně, anebo se mi povede během toho souboje alespoň jednou jí to vykrýt. Protože zatím se mi zdá, že asi nebudu schopen. A teď to bylo hodně těsně. Hej jo. Už
se to blíží. Au! Ne, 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 proč jsem uskočil? Opět jsem myslel, že začíná s tou sérií sekanců. Tak a teď už jim musím dorazit. Jo. Povedlo se. Tak. Co ještě pro mě budete mít připravené? Myslím si, že všem problémům ještě není konec. No, jistě. Super. Tonight, the great prize of Gastown will be delivered by someone very dear to us all, though we fear him to the core. Gaze upon him, return to us from the afterlife, fast in his glory. Scrotus, Scabrous Scrotus. He who has conquered death like his father before him. Syn Immortana z filmu Scrotus, Scabrous Scrotus. Očividně mu nevadilo, že jsem ho rozřezal hravou motorovou pilou. Vypadá to, že jako rybička. Asi tu mají dobré doktory v poušti. A očividně si mě pamatuje. Ha, aha. No, hofu, ještě že tady mám nějakou zbraň. Tak, pojď. Co ty výbušné jsi, s ním, abych si mohl něco pojít. No. Ne. Naštěstí mi hra. OK, takže už to nebude tak jednoduché jak ten začátek. Aha, normálníma úderama mu nedělám, jakoby neubírám skoro nic. Aha. Když... Tak pojď. Pojď, ještě. Proč se vždycky rozběhne, když jsem... Wow, teď se to povedlo. Sice hořím, ale stalo to asi za to. No, to bude ještě pruser. To bude ještě pruser. Pryč, pryč. A pro zbraň. Tak pojď. Roznáčím ti kyperní. Nebo co to? Alespoň pokusím. Dobrá, jedna, dvě. Packy. Dělej, naběhni na mě. Tady máš sudy. Očividně se mu nechce moc běhat. Musím tu zbraň dát pryč a sejmout tady toho blbečka. A teď. Pro zbraň. Ona zmizla. Ne, kam jsem ji odhodil? Ona tu není nikde. A sakra. Myslím, že jsem zahnaný do kouta a je po mně. Ne, ještě žiju. Zbytečně plýtvat zbraň. Jo,
taky zbraň, Octo, já mám taky zbraň. A ještě mám jednu zbraň. K dispozici. Kousek chyběl milimetr. Milimetr chyběl. Jo. Ale myslím, že zdraví určitě neměl ještě dole kompletně. Prásk. Tak teďka kdo přeskočí ke komu? No to možná jo, ale... No musím se odsud dostat, to za prvé. A musím se dostat Big Chiefovi, což je teda to auto. Já jsem si myslel, že tím Big Chiefem mají na mysli jako toho Skrotuse, že prostě se potřebujeme dostat do těch závodů, abych se jakoby dostal blíže k tomu Skrotusovi a mohl ho třeba zabít nebo tak něco. Ale oni tím Big Chiefem mysleli vyloženě fakt to auto. Takže trošku překvapení pro mě. A chtělo by to si trochu loknout asi. No ne asi, ale určitě. Stačí. Tak, kolik vás po mně ještě půjde? Celá horda asi. Naštěstí to jsou jenom obyčejní kreténi. A nebude takový problém. I když jich je hodně. A mám Fury navíc. Nějakým záhadným způsobem se mi přerušil ten řetězec. Já jsem 28, nezasáhli mě, ale vynulovalo se mi to. Já mám pocit, že... Hele, Sand King level 6, mám 20... 6 Griffa tokenů, 27. A jídlo plné, nějaký ten šrot. Nevím, jestli jdu správným směrem, každopádně nějaké náboje aspoň. Dobrá, tak nic. Ale naplním si i tutoru. Žeby? A hele, druhé kolo. A má opět zdraví na maximum. Jak jinak. See what you have done. You took my car. Your car. No. My car. My land. Oh. It's mine. Jo, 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 všechno je tvoje, samozřejmě. Ale moje auto není tvoje. Tam je Stengam. Mhm, dobrá. Tak, pojďme. Zbraně bych chtěl měl šetřit, takže radši pustím pokavať. A sundal si své noxledy. A měl bych se mu klidit z cesty. Zdechněte už, prosím. Kde by? Teď mám Fury a teď mám i zbraň. Když myslím, že když máte Fury, že více nepoškozujete toho nepřítele. Aha, ale když mám Fury, tak ho můžu drtit i pěstma. Což se hodilo. Ty šivy bych měl častěji využívat. Ty šivy bych měl častěji využívat.
Zvlášť tady, kdy prostě potřebuju se jich rychle zbavit. Těch kopců. Tak pojďte na mě, no jo, běž. Vůbec jsem si toho nevšiml, už jsem toho měl využít dříve. A Stengam, ale. No to byla velká chyba, Hopku. Teďka z něj mohl vytáhnout a zabít, zakrotit mi krkem. Nebo mě zabít sto jinými způsoby. Ale Hopku. You will help me get her back. As soon as I get you fixed up. Stand up! Já, z toho se Max určitě vylíže. You're too strong to break now. Who's you? Abdominus, organic mechanic, my champion. He's wounded. We didn't even have left on my doorstep. Swing, or you'll end up more of a mess than him. Let's get him to the chair. Tak, toho nemusela moc přesvědčovat. Nechal se přesvědčit snadno a rychle. To se na tom až tak špatně? There's someone you should meet. Že se mi zdají takové šílenosti. It's someone from before. The mean you dog eater. There now, Dinky D, huh? We're all friends here. Huh? Friends of him. Yes, only he doesn't want to know about it, huh? Too afraid of the ghost. I just don't want any friends. Bit late for that, buddy. Hele, jeho žena, bohužel mrtvá. You have no right to hide in here. You have no right to cut yourself off just because you lost us. You will do it again, husband. And this time you'll do it right. Do you, crazy-eyed road warrior, take this wasteland concubine to be your lawfully wedded wife? Už se žením. Zajímavé. To jsou opravdu divoké sny. Aha. Tak to nebude otřes mozku, to bude hodně silný otřes mozku. A možná i nějaké halucinogeny, které jsem asi nasál z toho, když jsem bojoval s Tenderloin. Sleep well, leech. I am Scab. War boy I was. No, bloodbag. Was made for greatness. Born to die in battle. Yeah, but you did it! You failed him! You failed Scrotus! And now your blood nourishes the weak. My blood! May it burn through your veins and scorch your soul! Pay us my payment! Yeah. Go on, get out! Get out now! Where is she? The woman? A concubine. Out there, the underbelly. You owe her a life! Don't know why she cares for a shit sack like you. Keep walking, Bloodleech! Bloodleech outside! Získal jsem závod, ale má cena mi byla odebrána Scrotusem samotným. Potřebuji nový plán, jak získat Big Chiefa a nemám na výběr, než důvěřit Hope. No. Make sure the car is safe. Wow.
Zajímavé. Jsem někde v útrobách Gestavnu. Dámy a pánové, to bude tedy pro tento díl vše. Já vám všem mnohokrát děkuji za pozornost a brzy zase na viděnou, naslyšenou.